Cookies a dneska si zahrajeme Minecraft. Nebude to lidé jaký Minecraft, protože dneska bych vám chtěl ukázat jeden mod. Můžete teď napsat do komentářů, jak, o jaký mod se jedná. A já, jestli to ohodnete správně, tak vám na to dám srdíčko. Takže jde to právě o to, že když se tady rozhlednete, není tady nic, jenom tahle hora. A teď mi ještě můžete napsat do komentářů, co je na téhle hore zvláštní. Já si myslím zatím, že nic, ale můžu vám to teď hned ukázat. Takže tady se třeba přijdeme, tady se mi to třeba jako líbí, tady bych si mohl postavit nějaký, jako něco bych si to mohl postavit, ne? Co říkáte? Ale ve skutečnosti tohle jsou dveře. Ano, přesně tak. Přesně tak. Možná jste to viděli u zahraničních youtuberů, ale tohle jsem vymyslel já, tohle jsem viděl na internetu, stáhl jsem si tenhle mod, takže ne, že byste mi psali do komentářů, že kopíru. Takže takhle máme tady takový skromný, tady máme uhlí, tady máme pec, tady crafting table, takže tu postel, už můžeme vyspat rovnou. Tak, bomba, dobře, hodně dobrý. No tak, takže tady to takhle máme. Takhle, tady už vychází slunce. No a ještě bych vám mohl ukázat všechny věci, které tady jdou. Takže si vezmeme všechny dveře. Tady tak. Tak, úplně všechny dveře si vezmeme. A pak si musíme vzít jenom jednu tuhle. No tady nějak na těch dveřích není textura, to nevím. Takže první je toto. Druhý je toto. Třetí je toto. Čtvrté je toto, páté je toto, šesté je toto a sedmé toto. No a osmé, what? Ok, tak to nebudem řešit. A osmé. Dobré, tak tohle fakt nechápu, ale tak to je dobré, tady ty jdou pryč. S Bohem. Takže tady tyhle věci jdou. Pak ještě můžou být sklapací dveře. Tady ty všechno zkusíme. Tak. Kromě tam těch, protože ty asi nějak zladly nebo co. Takže tak. Tak. Dobře, tak to necháme být. Dobře, takže tady tyhle všechny věci jdou udělat. No a tady tohle ten mod si můžete stáhnout přes aplikaci na obchodu Play. Hned vám to napíšu do popisu videa. No a co bych vám ještě mohl říct? No, mohl bych vám říct, že dejte like, jestli se vám tohle video líbilo a tady, když si dáte jeden like, tak dáte jeden hit skeletonovi, protože skeletoni jsou fakt hnusní. Takže jo, děkuji za hlednutí videa a zatím čus! Uh!